Čau, tady Vyglek a vítám vás u dalšího peklíčka a to je Ear to Die 2, kde budeme pokračovat díky vašim ohlasům, který byly výborný na Ear to Die 1 a to jsem kompletní edice, takže jdeme na to. Play to start! OK. Attention. Attention all survivors. Exodus military base speaking. We can't hold back anymore. Damn. Our last plane will now leave for Refuge Harbor, where an evacuation ship will depart. We urge all survivors to head there now. I need a car. Any car. Musím moct rychle utéct. Jasně, takže jedeme v bugině. Nemusíte mi radit, jak co dělat, co kupovat, nebo jak to hrát. Ale děkuju, jedem. Ty krása, pěkná bugina. Já doufám, že se vám to bude líbit, doufám, že dáte like, odběr a dáte tam nejlepší odlasy, který mějte a jdeme na to. Daleko jsme nedojeli teda. Musíme sehnat lepší auto, že se mnou. Tak koupíme kola. Ty jsou jasný, vždycky kola vyhrávaly. Tak jedem. Krásně, rozjedem všechno. Co jde? Auto full. Motor, jedem. Krása, teď už to trošku má větší odpych, to auto. Dobře, auto to není bugina, to je. A dál se asi taky stejně nedostaneme, podle mě. Škoda, tak jdem na. Pomalu to je tutoriál, takže skoro tady koupím určitě všechno, už to vidím. Máme už tam už nějakou tu krásnou převodovku. A jedeme. Každý zombíka, který uvidíme, rozvalcujem. Aby nám... A nedojeli jsme stejně dál, to je tak strapný. Jasně, že to chce ten boost, bez toho boostu to nepojede to auto. Jasně, máme tam... To je jak znášedlo má tu vrtuli, že jo, na to, aby se mohlo, aby mělo ten speed na tou hladinou. To je hustý. Tak fajn! To fakt dělá dobrý zvuk, jo. Zdaleka jsme nedali, ale dělá to dobrý. Chce to kola. Chce to zvednout, aby ta bugina prostě byla větší a byla silnější. To je přesně ono. A tady tudy jsem asi neměl tolik používat boostu, ok, nevadí. Ale jde to vrchem, ne? Jde to vrchem, akorát to nedoletěli. No dobré už. Je to lepší motor, je to slabota. Takže jdem na to. Teď to dobré, úplně pojede určitě jináš, kdyby to bylo rychlostní, nějakou rychčí rychlost. Jo, 20 mil v hodině, tyjo, tak to je fakt rychlý. Pojď, jeď, kam to padáš, ty. Ježmarja, no dobré. Je to slabý. Chce to víc benzínu. Pořád nám dochází boost a benzín, takže koupíme boost a benzín a jdem. Krásně tady rozjedem všechny rabice. Zombík za zombíkem otravnej. Asi po hlavě, kamaráde. Nice, krása, pořádně to rozjeď. OK, dal jsem nedojeli, no o něco, ale ne moc.
je to slabota. Potřebujem nejaký ten armor, aby tam to drželo, že jo. Přece jenom potřebujem něco, aby to rozsekávalo ty zombíky pořádně. Jo, teď už prostě ten zvuk. Jo, nevolo. Teď už tam je to i ten krásný zvuk toho, že... Ale ne, já bych si to spadnul. Si... Neměl bych si spadnout, vůbec neměl. Chce to benzín. Já furt říkám, benzín a boost, to je dané cesta prostě. Pokud ne, koupíme kola, to je úplně ta největší cesta. Bez toho no nejde. OK. Otočil jsem to na ruby, ale dojeli jsme něco dál, což je dobrý. Ale ne. Tohle tam prostě musím přidělat. Ta to AKčko tam nahoře. Jo! A tak to střídí vlastně, no máš žiničku a ten... A z žiničku to taháš a to střídí to, nebo... What the fuck, no dobře, jenom dobře, že? Se jenom AKčko má spouč, jo, a tu spouč musíš nějak mačkat. Kdyby to auto nějak dlouho vydrželo... Nezdá se mi, ale... Nebudem to moc hrotit. Jasně, koupíme na to ty nejlepší kola, teď je to Monster Truck a teď už to přejede všechno. Hej, pořádně na tu nitku. Aj, nice, pěkně. Awesome. Dojď dálš, jeď! Ježiši, jak tam vždycky skočí a dá si do hlavy, to je týpek. No. Chce to víc brnění, to auto je slabý. Takže potřebujeme ho trochu jít do železa. Teďkom prostě pojede určitě rychlejc. Bude úplně lepší. Jo, jo, jak říkám, je to i lepší. Nice, pěkně vrčkem, to jsem přesně chtěl. Krásně to rozráží všechno a nedojeli jsme stejně dál, no. Ale auto už drží díl, to je správně. A my potřebujeme prostě ten benzín, bez benzínu to auto nepojede dál, takže musíme jít na maxa benzín, plus, ať se vrhneme na motor a na to střelivo. Možná, že i to střelivo je to, co na něj dostalo dál, uvažuju, ale... Co děláš, ty vole, si to chová nějak jině to. No. Na mě skočí a obrátí celý auto. Aha, that's fyzika, dobře. Nechci to na mobil. Máme dost peněz. Dobře, koupíme poslední motor, prostě to musí teďko mít klotby. Jaký potřebuju. A to je to pomalý, je to přece jenom nějaká budina s železnýma drámama, takže něco váží, to je pravda. Oh, so. What the fuck? Já nechápu, jak mi to takhle otočit auto, ale OK, otočilo mi to auto. Turbína je trochu silnější, než chceš.
OK, turbínu ještě vylepšíme, no a už jako moc na vylepšení to auto nemá. A musíme tam dojet, takže jsem zvědavý, jak dlouho to bude trvat. A po každém novém autě nejspíš budeme mít nový díl, takže tak bych to viděl. A tohle dáme, pojď. Ale bože, kdo sem dává furt ty tunely? To se zase jako krabice, ale dostali jsme se dál, výborně. Tak, koupíme převodovku, aby to zařadilo i vyšší rychlost. Že to je prostě to, co potřebujeme. Akačko je hezký, že ho máme na nitku, jo, na spoušti, ale... Dve. Potřebujeme hlavně, aby to auto jelo. Auto bugina. Obrazně řečeno bych řekl, že to je bugina, jo. Prostě jsme tam nedali, protože tady je hrozně moc veden. Takže potřebujeme vypustit boost i ten benzín, to prostě je základ, nějak střelivo nám nepomůže tomu dokončit tu buffu. Takže jedem. Teď už máme dost benzínu podle mě. A jedem na to. Nějaký tunely nás tady zastavovat nebudou. A tak tohle nebylo dobrý. Dobře, nevadí. Další cestu jsme si vybrali, což není moc dobrý nápad. Zastaň mi líst na to auto, ty prase jedno. On mi zastavil ten mobík. On mě prostě zarval, to auto je tak lehký, že on na ně skočí a hned prostě ho ustřelíme a je to. To auto je naplno. Teď už to auto musí, teď to auto tam musí dojet. Auto, bugina prostě. Akrát. Nice, krása. Krása. Máme full boost. Furt máme boost. Jo, jsme tam. Co nás čeká? Policejní auto, no, výborně. 560 doláčů. Máme tady dieselovskou káru. Ale to vidíte až v dalším díle. Doufám, že se vám jednou líbilo. Doufám, že se tam like, odběr a sdílení. A tady vidíme, že ty ceny jsou přemrštěný jako kráva, ale dobře, já mám to řešit zatím. Tchau, cara.